visela je. Horská osada na vyvýšeném zakončení 12 kilometrů dlouhého údolí pod Lysou horou. Visalaje jsou vyhledávanou turistickou oblastí a pro svou přístupnost a krásné okolí se staly místem budování četných rekreačních chat. Výstavbu hotelu Visalaja navrhnul právník dr. Otto Bruhl se svým přítelem doktorem Schornsteinem. Projektoval ho architekt Knobloch a stavby započal místní občan Antonín Uher z peněz pana Bruhla. Hotel měl sloužit k přenocování turistů i s možností ustájení dobytka tehdy početných handlířů. Před dokončením však zkrachoval. Koupil jej pan Hrnčíř a od něj pan Rumian, děda dnešního majitele. Hotel byl otevřen roku 1932. Podle vyprávění byl kdysi na tudy procházející pašerácké stezce portáši Lapen pašerák a pro výstrahu oběšen. Špatně pověšený oběšenec však nadával, takzvaně lál, kolem jdoucím a ti pak říkali, že tam visí a laje. Odtud visala je. Na Visalejích se započíná červená turistická značka na Lysou horu. Dlouhá je 8 kilometrů. Přitom první úsek na Ježánky měří půl kilometru a vede mírným stoupáním a následně mírným klesáním. Na Ježánkách poté odbočíte vpravo a po široké vyšlapané stezce se pustíte hřebenovkou přes osady Obidová, Muroňka a Vyšní Mohelnice k úpatí Lysé hory. Přejdete louku s malou planou jabloní, vystoupáte na malé návrší s chatkami a mezi kořeny stromů se krátce, avšak poměrně z ostra, pustíte dolů k dalším chatám. Následně projdete úsek lesa a sejdete do osady Muroňka, kde se nachází turistický rozcestník. Z Muroňky je krásný první výhled na vrchol Lysé hory. Zároveň se tady schází turistická značka ze Zlatníku s červenou na Lysou horu. Podle obou jste právě ušli 2 kilometry a dalších 6 kilometrů zbývá k vrcholu. Vyšní Mohelnice. Stejně jako ostatní osady spadá toto území pod katastr Krásné. V minulosti kvůli rozsáhlosti obce vyvstala nutnost decentralizovat školství a proto sem od roku 1848 začal docházet prostý tkadlec Josef Chovanec vyučovat čtení tak, že chodil po jednotlivých chalupách a když obec najala zvláštní světnici, nastěhoval se do ní i se svými dvěma kozami a tkalcovským stavem. Za výuku každého dítěte dostával měsíčně 16 krejcarů a někdy taky pár záhonů osázených brambory nebo lnem. První zděnou školu postavila obec ve Vyšní Mohelnici až roku 1878. Nad Vyšní Mohelnicí vstoupíte do lesa, po lesní stezce zakrátko vystoupáte k závoře, odkud se můžete dát buď po asfaltové silnici, anebo se budete držet červené turistické značky, která vede s kratkami lesem mezi jednotlivými záhyby silnice.
Před ním stoupáním přechází turistická značka Tisícový vrchol Zimný. Odtud pak už je to na Lysou horu jen 2 kilometry. Teď už přicházíme ke sjezdovce, kde se lyžovávalo na přírodním sněhu. Říkalo se Jižní, má délku 380 metrů a převýšení 67 metrů. V poslední fázi vede červená značka po asfaltce a pod Bezručovou chatou se schází se žlutou značkou od přehrady Šance. Lysá hora se objevuje ve starých listinách již v roce 1261, ale její význam vzrostl až s rozvojem turistiky ke konci 19. století. Někdy před rokem 1870 vybudovala Těšínská komora na Lysé hoře těsně pod vrcholkem dřevěnou loveckou boudu, kde panstvo Koňmo přijíždělo hlavně v době honů. Dnes vrcholku dominuje televizní vysílač. Jeho stavbu podle projektu pražského architekta Trnky realizoval stavební podnik VOKD Ostrava. Silnice byla na Lysou horu přivedena před stavbou televizního vysílače a ten byl do provozu uveden 1. března 1980. Dále se zde nachází meteorologická stanice, stanice horské služby a 2 turistické chaty. Maraton a Bezručova chata. Povinností správného lysohora je pak dojít k vrcholu na nejvyšší bod a dotknout se hladícího bodu.
A když budete mít štěstí, můžete tu potkat legendu Lysé hory, Honzu Čupu. Žádná legenda, jenom Honza Čupa. A zrovna objímá Lysou horu. Tak a já se s vámi loučím a u příštího videa zase naschle.